Takže ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska to jsem já, James, a chci vám ukázat moje LPS na výměnu. Takže první LPS na výměnu je tato holčička. Ještě nemám rozhodnutí, jestli ji vyměním nebo ne. Uvidím podle čeho, co mi nabídnete. Takže tahle kočička. Potom možná tahle Fredka s tím doplňkem. Jo. Takže takhle Fredka, ještě taky nejsem u nich rozhodnutá. Ty patchpacky, které vám ukážu, nejsem u nich rozhodnutá. Podle toho, co mi napíšete do komentářů, co chcete, tak možná podle toho se rozhodnu. A možná se rozhodne podle toho, co mi nabídnete. Pak přidáme si takovéhohle krásného pejska, možná s doplňkem, možná bez doplňku. Tohoto pejska. Tuto kóli. Tuhle kóli. Jo, prostě čeká. Pak tohodle pejska. A pak ještě tuhle kočičku. Možná vyměním i sebe, to ještě nevím, podle toho, co řekne pánička. Takže zatím čau.